Vánoční turné 19-násobné Zlaté slavice Lucie Bílé má za sebou jednu speciální premiéru. Tou byl jedinečný koncert v její rodné obci Otvovice ve středních Čechách v nově zrekonstruovaném kulturním domě. Ten se zpěvačka rozhodla zachránit před zánikem společně se svými kamarádkami. Tak hlavně je to zásluha Lucky nebo Hanky. A my už jsme byli takovej malý článek jenom v tom řetězu. Všichni jsme nadšený, protože my jsme vlastně zachránili tady ten kulturní dům 1. září. To znamená, my jsme vlastně 2,5 měsíce tady, ale třeba tohle to tady vůbec nebylo. Neměli jsme židle, neměli jsme malovaný krásný stěny, neměli jsme prostě vyprný záclony, všechno takový nadšinčaný. Tak já jsem taková eterická trošku a chtěla bych, abyste odešli, abych mohla se oblíknout a jít zpívat. Já jsem tady v tom kulturním domě, na tom jevišti dneska budu zpívat dva koncerty, tak jsem zpívala poprvé, když mi bylo 7 let, tady se vlastně narodila Lucie Bílá. Lucie Bílá vděčí za to, že se stala nejúspěšnější českou zpěvačkou, především své píly a talentu, ale také otvovické učitelce Aleně Krejzové. Ta ji v 7 letech doslova vytáhla na pódium. Vystupoval každý, kdo měl trochu schopnost. No a Lucka vynikala. Tak se tam dostala. Byla mimořádná, byla vynikající v té době. Jsi úplně skvělá, miluji její písničky, když zpívám písničky, tak jenom její písničky. Je vidět Lucii na živo, to je prostě zážitost asi na celý život. Je hrozně oblíbená tady ve Otvovicích a prostě výborná sousedka. Vánoční koncert Lucie Bílé v Otvovicích měl benefiční charakter. Zpěvačka se rozhodla šek v hodnotě 250 tisíc korun věnovat seniorům do Alzheimerova centra. Já nechci jenom zpívat písničky, já chci být platná i jinak. Nejen, že rozdávám radost, ale chci ještě pomáhat. A je to za andělky, které já tvořím. Peníze, které jsme vlastně z nich utrželi, tak chceme koupit bezbariérový vozidlo pro seniory. Já radši dávám. A dostávám za to.